Čaute, tady Marek z Brna, dneska jdeme do Britského muzea. Když si neuděláte rezervaci, tak bude tady velká fronta před plotem. Když máte rezervaci, time ticket, tak jdete prostřední frontou. No a VIPčka membři jdou levou frontou. Kouknou se vám do baťohu a můžete jít. A už se jenom rozhodnout, kde začnít. Je toho tady hodně. Tady je plánek. A vrchní patra. Největší zastřešený nádvoří v Evropě. Norský kalendář ze 17. století. Indická pozemková kniha v hnědí z roku 1144. Mezitupánský mince. Hindu bohové. Odlitky starých soch. Mexiko. Rok 750, majský vůdce poražený. Na obětiny. Kalcit onyx. Uctívání předků. Pohřební maska, od které je pravá lebka. Severní Amerika. Novina, kostěné věci. Čepičky pro holky, pro zvláštní události. Výzdoba před barákem. Démoni nemocí pro šamany, pro celonoční rituály. Kolibky pohrob. Kolik asi tak sežerete prášku za celý život? Pár jich tam bude. To je jakože současná Británie. Afrika. Neboj se. To je v pohodě. Neboj, nic ti neudělá, jenom to štípne. A klingoni tady byli. Rituály, náboženství. Křišťálová lebka. Není aztecká, praje evropská. Řekové v Itálii, tady ta část se jmenuje.
helma s řeckým nápisem 500 let před Kristem. Tak z té nádoby se asi špatně nalívalo. Tohle jsme našli 1914 na Sicílii, původně vyrobeno v severní Itálii. 300 před Kristem. Na krku tohle nosit, protože ještě se zelenýma očima to původně mělo. Kypr. Jo, jo, ten plnovous. Tohle nosili etruský holky 460 před Kristem. Když nemáš cibro, tak platíš obrovským kusem bronzu. 300 let před Kristem. Pohřební masky. To je hrobeček. Brnění z krokodýla z Egypta. Předváděcí, ne do boje. Yes, yes, same and well. Very good. Very precious. Time team. Forever. Same and well. Nervy mince. Olověný sarkofág z doby Římanů. Nalezen v Libanonu. Výstava peněz. Hej, ty náramky se prej vyráběly v Evropě. Vozili se do Afriky, kde se za to kupovali otroci. 1800. Kamenné kolové peníze na ostrovech nad Austrálií. A zmenšovací stroj na výrobu raznic z Francie. Větší model, lehce vyrobený, se potom strojově zmenšuje na malou raznici, aby tam byly všechny ty super detaily. Tam si pojď návrhy. Kde máš prachy? No, protože v bance ne. Tři klíče jsou potřeba na otevření ty pokladničky. Zlatý poklad. Když to zvedali ze země, tak se nádoba roztrhla.